Čau, čau. Tak dneska zahrajeme si Agar a jdeme na to. Ty jo, koukej to na ty boule. Wow, ne. Jo. Bojíš se, co? Pojď. Jo. Ne. Bum, ne. Jsem chtěl vzít. Jako na topíra nedám. A jak se jmenuje? Jo. Ne. Jo. Teď jsem mu to dal. Ne. Tuhle ne. Ne. Tuhle mohla by se mu dát. Pojď. Polsu. Nebo polšu, nevím. Jo, pojď. Ne, to ne. Shift nedám. Tě zabiju. Ne, to asi nedám, veď. No tak nic. Jo. No. Jo. Škoda, že tu nemáme Hogiho. Hogi by nám hezky pomohl. Pěkně najezenýho tohle možná vezmeme. Jo. Je to tam. Lidi, je to tam. Tak. Máme velkýho. Teď potřebujeme se nějak spojit. Ne. Tak nic, se nemusíme spojovat. Jo. Díky, maličkej. Díky. Jo, tamhle. Jo. Ne. Nechci se milionkrát rozpolit. Dobrý. Dobroš. No, ne. Tak nic. Takže v dnešním díle videu bude to dneska konec a když se vám to bude líbit, tak dejte like. Čau!